Do Žiliny si vás vybral trenér Hapal, nevyšlo to tam. Čo sa tam stalo, že ste sa nepresadili? První rok vlastně jsem hrával, to se odehrál tak, jak kdyby skoro celý. A druhý rok jsem měl vlastně po tom titulu, co jsme uhráli, tak jsem měl takový divný zranění paty, kde jsem vlastně stála skoro 3 měsíce, že se mi to právě odmluvalo a nestíhal jsem ani přípravu začátek vlastně ligy a de facto ani ligu mistrů a potom jsem vlastně musel naskakovat do rozjetého vlaku a už to bylo těžké, tak jsem se šel potom ten půl rok zahrát do Prešova. Co je známo, tak do Trnavy se nikomu nejezdí lehce a pro body, takže doufám, že se v tom bude pokračovat a z Trnavy se nikdo body vozit nebude. V Trnavy si vás vybral trenér Hoftych, jaké máte spolu zkušenosti? Tam jsme vlastně spolu byli ve Zlíně v lize, tak se poznáme a vím, co mám čekat od trenéra, trenér ví, co může čekat ode mě, takže doufám, že to bude tady takhle nějak klapat a bude to prospěch hlavně mužstvu. No. Hrávám tam nejčastěji, ale jak u mě není problém hrát vlastně zleva, zprava nebo vlastně pod nějakým podútočníka nebo útočníka, kde bude potřeba prostě, tak tam budu hrát. No.